okouzlen krásnou dívkou. Zamiloval jsem se rychle a na první pohled. Netuší, do jaké společnosti se dostal. Vampír se nejraději vrhá na lidi, které miluje. Naštěstí láska. Pane, to by si u nás žádný gentleman nedovolil. Drahá. Utíkej, puste mě. Dokáže i nemožné. Nastup si, já ti neublížím. Jak je možný, že jsi zůru? Pane. Hororová komedie Svatba upírů. Ve čtvrtek ve 20:00 na VZS Filmu.